tohle to ne, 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 vy už jste měl, já vím, že ne, v pořádku, já jsem to nešikovně tady, bez kontrol, no, teď už je to v pořádku. Tak, a kamera, i my vidíme, kdo pro jaké se rozhodl. Po očku se podívám. Neříkám ano, neříkám ne. Jak pak je to ve vašem případě? Hezké, hezké. Dívky jsou opravdu šikovnější, berou to za ty správné růžky. Nakonec to nejspíš budou... No. To jsou věci, co Pavla předvádí. Vy musíte opatrně taky, tak jako, protože... Co tam není? Vy jste pochopil, že by potom mělo hořet. No, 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 no. To je pravda, ale jenom ta svíčka. Zatím osaďte svíčku, já vám tak poradím. No, přeci tam máte svícny. Vyberte ten správný, který by vybrala vaše žena. No, žena to chystá přece jenom trošku tak, aby to bylo, aby to lákalo. Na polštář položte tu, kterou byste si vybrala vy, tu knihu. Už jste tam vybral dámě knihu, výborně, svíčku jste osadil. No, dalo by se... Když nemám sirky, co udělám? No, začnu rovnou dělat to. Jak si stál postel, dobře. No, když nemám obecná situace, nemyslím zrovna ta, jak si ta... pro tuhle tu příležitost, když nemám sirky, no tak... To nezapálit. Ne, přeci si je obstarám, ne? No, ne, ještě počkáme, osazeno, já se podívám. Půjčte mi někdo sirky, má někdo sirky po ruce, já to zařídím takhle, abychom... Děkuju pěkně, zapalovačem to taky půjde, posloužím. Pane, zkuste zapálit, ale tak, aby... No. Jak jsme daleko s časem? No, bude končit pomalu. Já vám sirky... Ne, oni tu... No, osaďte ještě, svícen vyberte, svícen a nějakou tu svíčku. Dobrý, sirky vám nakonec, no, už jste se rozhodl, jo, finito, dobrá, děkuju, jenom se podívám, jak jste daleko s knížkou, všechno vybráno, v pořádku, buďte mi zapalovač zpátky zase ještě, a já ho pak ještě vrátím, zapalíte si sama, nebo... Stop, 3 minuty uběhly, všechno je v pořádku.